A zdravím všechny v Daily Challenge s datem 25. února. Jdeme na to hnedka mrknout. Jako první challenge máme nazbírat 5 Black Currants. Tak, tady tyhle ty bylinky budeme sbírat v New Austinu. Protože tam se jich vyskytuje nejvíc, nebo jedině tam se vyskytujou. To je ta hlavní příčina. Tak a konkrétně tady přes tuhle tu oblast. Kolem Tumbleweedu. Tady jich je spousta. A potom, já teď trochu přeskočím, a potom máme v úkolech challengeových nazbírat ještě Golden Current a ty se zase vyskytují tady přes Great Plains a Tall Trees a nebo potom tady na druhé straně mapy kolem Manhornu, tady v této oblasti New Hanoveru a až tady nahoru k Brandywine Dropu. Tak tady máme challenge na Cooked Seasoned Mutton, takže to je jehněčí maso, který získáváte z sheep, goat a ještě ram, protože to jsou berani. To je z ovcí, z kos a z beranů. A klasicky máte nakořenit a upít nad ohněm, ukážeme si to. Potom máte dokončit shootout series. To je jednoduchý, spustíte quick join menu, dáte shootout series a tu dohrajete do konce, hotovo, nic složitýho. Pak tady máme challenge chytit jednu rybu, která má alespoň 5 liber, nebo teda přeloženo na kila 2,2 kg. Takže poradím vám, zaměřte se na střední nebo větší ryby. Ty malinkatý vám to nedají. Takže chytejte na lůry. A například steelhead trout, sockeye salmoni, ti můžou být větší, takže tam můžete splnit ten limit 2,2 kg. A nebo takový ty úplně největší, jak je longnose gar, musky a tady ty, to jsou hovada třeba 6-kilový. Pak nazbírat golden current, to jsem říkal už. A dát v pose versus multi-kill do 5 sekund, to znamená 2 a více killů. A v pose versus například v infighting módu. A na to by tedy bylo lepší, kdybyste byli v pose alespoň 3, abyste mohli splnit v pohodě tady ten challenge. A to samý, úplně to samý, multi-zabití do 5 sekund, ale v showdownu. Takže když budete v tom shootout series, tak se můžete snažit a dát tam nějaký 2 nebo 3 rychlý killy za sebou, abyste to měli splněný. Tak a to je vše, my si ukážeme tady ty 3 nebo 4 challenge. Black Currants si ukážeme, Cooked Seasoned Mutton, potom tu rybu, která váží alespoň 2,2 kg a Golden Currants. Teďka první, že jo, jsme tady u kempu, takže jdeme dělat maso. A musíme si najít mutton. A hodit tam nějakou bylinku, takže třeba wild mint. A myslím, že tam byly 3. Jo, 3 kousky. Takže udělám rovnou 3 kusy a budeme mít splněno. Paráda, nic složitýho. Velice dobrý challenge na rychlé splnění. Tak šup, dáme si polívky, ale dneska nejsou v daily challengech, takže jich nemusíte jíst víc pro úkol. Moc vám to nepomůže.
Tak, teďka je otázka. To půjdeme plnit jako další. Black Currents. Já bych to viděl na Golden Currents. Ty jsou totiž tady na Great Plains. Pak si můžeme zajet v nějaký vodě chytit tu rybu. To bude další věc. Ale teďka otázka, kde já to jsem vůbec. Já jsem u vody, že? Golden Current jsou spíš tady na těch rozlehlých pláních, když pojedu doprostřed Great Plains. Bych mohl aj nějakou oběť dovést do kempu. Tak, paráda, mám trojkovou srnku. Chudá kliška. Já myslel, že uteče, ale ona se tam nějak zdržovala, nechtělo se jí pryč. Nevadí, tady máme Golden Currents. Trošku blbne ta grafika v pozadí. Já mu taky zamávám. Tak, clipping tam mě nechybí. A ještě potřebujeme nějaký golden current. Raspberry, to se hodí, to používám na moonshine. Oregano ne, toho máme plno. A tady jsou golden currants. Další dva kusy a to bude stačit. Zajímavý barvičky má teďka ta hra. Super, zrovna tady krásně se na mě kouknul. Bizon po mně házel očkem. A teď to musím udělat tím stylem. A tady vidíte další tři golden currents. To musím udělat tím stylem, že prostě zhodím srnku a dovezu na koňový půžu a srnku potáhnu za koněm na lase. No, budu doufat zároveň, že se mi tady teďka neobjeví ta puma, úgr. Skoro 20 materiálů jsme mu donatnuli.
To si nemůže Krips vůbec na nic stěžovat. Tak, teďka to vezmu k vodě. Zkusíme tam chytit nějakou tu rybu o té hmotnosti alespoň 2,2 kg. Tak, máme tady nějaké rybičky. Ale jo, tady jsou veliký. Super, hodíme tam lake lure. A jdeme zkoušet. No vypadá, že už pomalu o tom jede ta ryba. Tak a už bude moje. Teď ho jenom vytáhnout ven. Se to chvilinku zabere. A myslím si, že to bude v pohodě. Teďka, abych to nezlomil. Tak kdybych tahal, zatímco ta ryba táhne, tak bych mohl urvat prut. Tak, a už ho máme venku, už se nic nestane. A ta má dokonce 8,5 kila. Ale já ho nikam nepotřebuju, tak ji pustím zpátky a challenge máme splněný. Super. No a teď už chybí teda poslední věc a to nazbírat blackcurrant kolem Tumbleweedu. Tumbleweed máme tady. Myslím, pojedeme asi někam sem, pod Tumbleweed. Ale že bych si tady zase přivezl nějakou trojkovou srnku. To by to, je tam trojková. Tak, mám ji. V pohodě. Úplně v klidu. A teďka teda jdeme hledat blackcurrant. A hnedka máme ty kousky tady před sebou. Jo, tady o to nouze nebude. A
A tady máme další kousky, takže splněný challenge. Tak jo, to bude ode mě vše tady pro tohleto video, pro dnešní daily challenge. Děkuji vám za sledování, mějte se krásně. Také vám díky za vaše lajky, odběry, které vám mě posouváte neskutečně vpřed. Koukejte na YouTube příspěvky, protože tam budu zveřejňovat informace o budoucích streamech. A čau prozatím.